Přesně, ne, nic se neomlouvej, pojde. Pojede nás tolik, kolik nás jede, se nic neděje. Já se rozkouším kouknout, se nám to tady vlastně odce, kam nám to vede. Ty No tak. vole, jenom osob. Náhodou jsem se tam dojel, já si myslím, že jdete normálně mapu, víš, takže jsem tam byl, ale tak když jdete tu vašu, tak... No. A jinak jestli jsme pro vody spíš, víš, Jo, jasně, Honzíku. jasně. Však v pohodě. No, tak pojedeme asi Jako, dvě trasy. já pojedu za svým chemickým parťákem. Jezdíte na base Ne. mapě? S Jezdíte? Liborem v No. práci, myslím už. Ale jako jezdíte občas spolu, nebo mu Víš to co, nejde? němu to nejde, protože on tam má ten problém. Včera jsem to chtěl nahodit, zkoušeli jsme to a němu to nenáčetlo ty 3DLCčka právě, ten trackbook. Ale to na trackbook vůbec nejde. Já Co vím, blbnete? ale on tam nemá načtené tři... Ale to je jedno, to nemá s trackbookem ty konvoje nic společného. No tak Mě má to tak, ale problém... já ti chci říct, že mě to jistou dobu neukazovalo ani jedno DLCčko mimo No, Iberie. Když jsem si koupil Iberie, jak mi to zrušilo, a to vůbec s tím nemá vůbec společného. tak To něco. má společného jenom s tím, že se blbě potom vytvářejí zakázky. Ale to je však všechno, to nemá vůbec s No, konvojem nic společného. tak nevím, To tam nejde, musí to mít nenašel jiný, to. No, on tam musí mít jiný problém. tak je A to chemik. Je to já jsem se chemik, mu ne, chtěl na to vole. kouknout a on nechce, on dělá chytrýho zase. Ne, je to chemik, co čekáš, vole. Tam má ty svoje sloučeniny a... Ale a tady ta cesta vede tudy a tady ta tudy. Pojedeme. Opovaž tu druhou zákazku zobrať, opovaž. Ale to jsou obyčejní nakladače, to není to jako dlouhá zakázka. A mě zajímá ta cesta, podívej, jo, když se koukáš tadyhle na to, je to do stejného města. Je to tudy horem a tady to je spodem. Jako Vidíš to? mě nevadí dělka, mě vadí ten náklad. Ježišma. No ale je to jenom 900, tak potom dáme ještě jednu, jo. Co další loďař? Jaký loďař? Nějaké nakladače, či Jak čo ty to vole, tam? ty strašně rád vozí lodičky, ne? Jo, no ne, tady to je ale krátkej, to není dlouhý ten náklad, to je krátkej. To víš, že mě robí aj krátké problémy. Ježíš Marie, no on nerad vozí stroje, jako je třeba transformátor, nerad vozí lokomotivu a tak, víš. Jo, páne vybíravý, Jo, vole. On tak ty jo, ty. jen tak něco nepepal, vole. Přesně Tu první tak. zakázku, jo, zatím. To je něco teda, vole. Co nevěděl, že máš tak rozmazlené děti tady ve firmě, vole. No to mám, tě to kdybys věděl, ty vole, to vychovat to už nemá smysl, to bys Co musel. vychovat? Chemika na něj zavolej, vole. Nebyl se vám první raz Vysvětlil. dva, vole. Ten mu to vysvětlil. Už si ho zobral? Zatím. No, Jo, tady bylo jo, Hon... jo, Víš, jak jo. Jej by za mu to mnou. vysvětlil? Honza říkal, Čura, ne, čura. A potom by mu Honza řekl říkal, ne, čuráku, on by říkal, Honza říkal, vždycky kurva něco chce vyvést někomu a svede to na mě, vole. A on se říkal, Pane ty chantere. čuráku. A ještě mu řekl, ty čuráku, neumíš snad jezdit s normálním nákladem. On se říkal, že jsi měkej. Asi Honza tak říkal. nějak. On to říkal. Však mu to řekni. Já mu to řeknu za tebe. Honza říkal. Ty vole, a to si ještě dneska odešel z toho rozhovoru. No. A ty, já jsem něco nahodil, ty vole, a on se hned chytl. A já už nevím, kvůli čemu to bylo, ty vole. Já nevím, už o čem jsme tam mluvili jako všeobecně, ale on potom jakože ty jo, dneska ráno, ty vole. Prý nešukal. Jo, Já, to je to blbec, ale to zabil, je hajzlo, ty vole. Prý, tady šukal, on co to říkal. že já jsem se bojí ty optal, Honza říkal, že prý se šukal, ale říkal, ty si kurva No kotlík. a potom jsem něco nahodil, protože jak jsme si tam tak dělal nějakou stranu z tebe vyloženě, ale No já jasné, jsem ne, no. potom, a já jsem potom něco nahodil a prej ne, ty vole, to byl Martin Kříž. Jo, Jo. jo, jo. Martin Kříž, jo.
Ty vole. Ale já už se... nevím co, no v tu chvíli jsem se tak řezal, ty vole. Takže já, co vy, bylo... vy, já jsem odešel, ale vy jste si ze mě dělali prdel, jo? No ještě pár. To vám tak pošlu to víno, vy bambulové, vole. No jen to řeknu, vy kundy, vole. Nasrat, vole. Žádné víno ze sklepa, vole. Ty vole. Šťastnou cestu. To mám teda s kamarády, vole. No, zvykaj si. Až budeš připravený, řekni. Už jem, jo? Počkej, Ivo, ty už streamuješ? Jo. Jo, to je, a to šlo všecko jako na veřejnost, jo? No jasný. Jste drzáci, vole. Tak nech majú prehľad. Máte ode mne povolení, vole. Ja si nepýtam autorské práva. Seš na Discordu, tak musíš vytrpieť, ty vole. Tak, tak. Hľadám novú trasu. Tak, hezkou cestu. Podarám ešte jednu nejakou tisícu. Vedme nejak málo na jednu. I niečo mi skočilo do oka. Ja som išiel dneska, čo som išiel tú zákazku Borku či koľko, tam som išiel tiež 95. Ma to nebavilo úprimne. Choďte rovno. Ja si kúkl, že Honzíšek udelal zákazku, hned udelal závodní, to je po dlhý době. To je blbě nasral. Ale pošťák ma zase predbehol. Všimol jsem si, no. Ako... Nepochopím. Kolik najel? Asi 1500, 2, 1300, ale stačilo mu to. A tak teď ho uděláš zase, že? No. Jak to, teď vol má náskok jenom nějakých 700? No 1000 něčo dal, ne? Já nevím. Já víš, že jsi měl málem závodku, no, stane se. Kdo já? Ne, strašák. Já je? Myslíš, že jsem tam viděl už 101. No, to můžeš vidět 101, ale on to tak rychle nezaznamená, když to stopneš tomhle v tom. A počkej, já jsem na křižovatce jak debil. Jo. Teď nevěří ty auta za mnou, proč mě nechtějí předjet. Jo, ona je tady plná, aha. Jo, můžeš přidat. No, přidávám. To jedeme tu samou cestu vlastně na zpátek, to jsme jeli tedy tím. Musím ti udělat místo, aby si mohl předjet případně. Já nevím, asi tam ti někdo překáží, bych no. Mhm. A vlastně ty jsi zatím za autama, viď? Margareto, děkujeme za to. Jo. Takže můžu držet tu 80 de facto, že jo? Asi hej. Se dostaneš za mě, že? Jo, tak dobrou noc, my taky půjdeme do HM, potom zítra do práce. Hledáme ještě tak jednu cestu. Mám jenom 900 necelou.
On přijde do kopce. No, to je normál. Je tu 80, on jde 65. Ale nemůžeš předjet, protože to... No, asi jsme tu byli. Aha. Ale my jsme tam neskončili, tam skáně jsme začínali. No tam se skončili minule. No tam si skončil ty. Lebo... No ale to jsme jeli tenkrát taky, ale to si jel se mnou ten. Lebo však naposledy jsme šli s Ostrašakom, ne? No a předtím jsme šli tady do toho města, já to mám totiž zapsaný. Já jsem myslel, že budeme stát, kde jsme skončili s Ostrašakom. No já jsem přemýšlel a já jsem si to chtěl bo zase protáhnout tady odsaď někam, víš. Horní patro nechám na vás, když tak, protože tam chtěl i Kohy tenkrát, ne něco nějakou akci. Mhm. Mě stáhnu trošku, viď? Mhm. A ještě něco za mnou. Ale spíš něco přede mnou, že viď? Tady svítí. Dáme Laťo do jeden. To může už mít patách. Jasně. Vej, puše. A ty jdeš taky spát, jo? Já nevím. Jsme dvě karpatský, jo. No jasně. Jeden je brtník a druhý karpatský, no. To jo, to je šest medvědů s cibulkou spíš, tě. Ne, za to můžeš ty, za nákazy. Já jsem si zívil jenom na probrání, ne na spaní. Já dneska celý den zívám. Je takové počasí, no. A to se nás bude držet, Bůh ví, jak dlouho. Mně se rozednívá, co tobě? Já tu mám tmu. Já mám půl šestý ráno. Mám pol jednej. Jak to děláš? Ako nič. Časový pás má, či co? Jo. Ale to je jedno, ne? Když jsi měl časový pás po zapnutí, tak... Ne. Jsem nepochopil, že oni jdou mají do kola. A musím zastavit.
Jaký smysl jim to dávají dokola? No tak na otočku bych to chápal, ale na vracečku jakoby. No to hej, ale aby išli naspäť doprava. Tak. Ještě. Ježiš, to zítra bude makat. Nejdem do roboty. Nejdeš do roboty, takže můžeme dát pít do ještě jednu cestu, jo? Jo. Teď máme fakt krátko, jo? Nachujem je. Jak to? Nevím, či nepem na testy. Pro jistotu, jo? Mhm. O, tak divno sa cítim trošku. Počkej, jsi říkal, že pátek se budeš cítit dobře, ne už? Prosím? Pátek si budeš cítit dobře, ne? Prečo? No protože si jdeš pro peníze, ne? Tak já mám peníze bez toho. To len naplně mou šporkasu. Argentina. Jenom zpátky do Argentiny. Ty vole, oni už ty vole, teď vyšla novinka, Homcíku poslouchej. No, poslouchám. Oni už chystají i Montanu. No. Teď vyšla novinka na Discordu. Introducing Montana. Takže už se chystá i Montana. Je přibrzdil. Tak nesympatický.
15 stupňů Celsia. To je co? Trento? Asi hej. Ja. Vyzerá tak. Joglajs, to je přechod. To je přechod. Další to projíždějí, no. Je jako co? Tady je přechod, ale víš to, to je přechod, ale volný. Doma je, když projel. Já jsem tam vždy jak debil zastavil. Když to nemám bránu. Ale já jsem myslel, že tam bude nějaká stěna, víš, nebo něco. Kým ti dnes kontrolují papíry. A oni tady zklamali, víš. Mhm. Do města dokopy? Tam ježiš, já jsem moc tady schodil. Promiň. Pohodě. Oni za první přibrzdili, za druhý jsem si neším, že napravo byl ten... jo, tady jsme stáli. Napravo byl bladíra, prostě brzda. Stojíme na červeně. Máme zelenou, když mu pojedeme na čelo. On má čas. Má čas. Máme vedle tady, jo, tady je zase fotbalový hřišťátko. Zase brzda. Pojď rychle, rychle. Ale máme zelenou, ne? Výborně nám to jde, viď? Ještě nám to jde, ale... Já... Zdržovali už dost dlouho. Červená, ale nic tady není.
brzda 30. Kávičky mám to. Všechno auta. Na druhý odboče je možná 90. Jo. Zase zvláštní kruháč, nebo to je sjezd. Bude spíš sjezd. To. Asi to jezdí i jako kruháč. Jo, aspoň za tím autem si to stihnul, jo? Mhm. Vůbec neťahá ten kamion. Je taky jenom 5 km. No tak ano, ale minule išiel, jak divy. No tak máme 17. Takže co vezeš? Platěn. Žení, postové, rebolaté, išiel. Jo, je tam takový retard. To je front, to radši přijíždět nebudu. To je tam, aby tam mám něco vyjelo.
A mohli by je to stuntit. Ta 70 mi připadá, kdyby jel. 75 jdem já. Ty vole. Drkni. To si mohl do mě drknout klidně. Jeď? Nejeď? Fifi má je toto. Ty si mají tě co? Ahoj gamers. Hello, hello. Have a nice day. Tankovat nepotřebuješ, ne? Ne, ne, mám plnu. Dobro, 2000. Dobro. Já ještě jsem unavený. Já ani ne. Že bych šel do práce už teď? Tak tomu sám nevěřím. No, no, však práve. No, pro moc EAA map. Jsou to Amerika. And we ride convoy with my friend. Is map from Restanio. Pripravte sa odbočiť vpravo. Doprava. Když koukám na ten sklad tady napravo, tak mi to připadá jak sklad v Rusku nebo v komunistickém Československu, Bulharsku a tak. Odbočte doprava. Tam bývaj. Zario dosud. A my jedeme rovno. Už jsem byl. Jo, teď to je kousek je stejná cesta. No. To jsem původně chtěl vzít tu druhou s těma traktorama, aby to trošku bylo s odbočkou. Jenom cestou, ale ty si nechtěl. Mohl jsi. Ty vole, já tě zabiju. Jsem srandoval, ne? Víš, že já dám všetko. Ale to víš, jo. A mohl jsem, no, jako jenom pro zajímavost, že jo, bychom najeli stejnou cestu, víš. To je jedno už. No si to vybere, viď. Jo. Když tam dojedem. Připravte se odbočit vlevo. Doleva. A tady by se mohl asi vyrobnit. Tam mají mítorou.
Odbočte doľava. Ahoj. Pozdravím. Pozdravujete môj chat? Jo, tak ja pozdravujem tvoj chat taký. Ať mají hezký zbytek středy. Ako sa máš, ako si strávil středu? Honzíku, chci si tuto tú mapu vyskúšať, ani ne, viď? Jaký nadšený. Moc práce. Jaký nadšený. Víš, jak je to s tým komplem, radši tam budu mít jenom ty základní verze, jde to bez problému. Jo, ani budeš nový kompo, tak no, možná taky. A super, čo si porábal? Moc sraní. Maximálne pro mody. Při každé aktualizaci se s tým otravo dej pokoj. Připadá mi to, jak kdyby si to měl manželství. Aktualizovat. Já nemůžu nic říkat, víte to. Ale aj tak, ja som hral dneska pár hier a mal som nervy, som to musel vypnúť, samý cheater. Sa ti aktualizovala manželka, no práve. Spíš mu je hodila upgrade, vole, ne? Ale možno by jazdil tú Euroáziu. Na Botoxu, jo? To mě hodila jiný upgrade, vole. Já jsem byl reinstall, vole. Ty už jsi byl starý hardware, no. Asi, no. Ty mu navrhuješ toto, tuto mapu, mal ty mu navrhnout tu Euroáziu. Já bych to chudák. Dejte mi pokoj. Tohle je ještě jednoduchý. Čekám, tam mám ty ještě původně od tebe poskládané nějaké, ale já jsem to všecko a od té doby mám klid, jako. Čekaj, ty mory jsem si všechny povypínal. Ale Doberman, ahoj. A totiž už jen cheatery nebo autisti, včera mě do toho padlo, že kluci navrtali a pořád stejně. Jo, je to celé zlé, Dobermane. Sami cheater, sami. Nedá se to už ani hrať. Tebe, co to tady je? Cesta ne, ty vole. Silnice, doleva, doprava. Brzdící autobus. Hele, tady, ale tady nejsou tečky. Jaké jsi tečky? Je doprava, na křížky jsem to neviděl. Oni nejsou nikde ty křížky pomalý, to je to. Že by to test. Radši ne, viď. Má připravený podle mě na upgrade. Můžeme vyzkoušet. Někdy. Spíš mimo provoz, takzvaný mimo stream. To se brzdí, on je sama brzdí, chápeš to? A já očami. A já jsem ho nepochopil, proč brzdím? Já nevím. Ale už se mu nechce předjíždět, protože pojedem doprava. Tím nezbudí autobusy. Autobusy. Jo, tak tady je odbočkají nám, tady pojedeme na všinou trasu. Držte se vpravo a potom odbočte doprava. Mohli jet, ne? Niečo mi skočilo do oka. Slza? Neviem. A štípe to. Odpočte doprava. Chývka, co šla po chodníku a čuměla na ní. Tak mu plivla do oka. Zapomněla se zout. Hehehehe.
Já ji nemám slow. Ještě abys měl poraz. A říkají flizečka, víc prý. Tak já za to nemůžu, že mi z toho jsi tam dal E. A už by bylo. Chodtě rovno. Zas melete kokoti, vole. Opravuje ty svoje roury, vole, v té chemičce. Jo, zase tam má toho blbečka, který je určitě... Prečo zpomaluje, debil? Ty bys taky šel na roční, vole, to tam máš ty, takové ty... Roury, přírubí kolečka, vole, kterýma si tam točí, vole. Zastaví, otevře, pustí, vole, jak ten rákosníček, vole, v tom rybníku, vole. Ozubený kolečko sem, ozubený kolečko tam, vole. Jsem tam nějaký ventil otevře, ventil zavře, a roztočí kolotoč. No, chci mu nafouknout ty roury, jo. Ježišmarja. Kluci, nějakého zpravte, já si jdu zabáňat. A tam je kamion. Veřejně, ze streamu, ve nás se řeže, jo. Můžeš mu říct, Honza říkal, Libore. To jo. Víš, že dobrý by byl Martin Kříž na to. Na tu jeho práci. A vodka vlavo. Vodka vlavo. Tanky ne, vlevo tanky si říká. Esta, via, esta. Šup. Šup. Jasně, on tu pojde 60. No, protože tam je 60, pozor. No, já vím. Tady mě dohodníte, protože tady jsou nějaký zatáčky a přece uvidím brzdíči na 80. Tady to vypadá pěkně. Je to vypadá jak je Finský jezero v Brazílii, viď? Předběhněme tři dvě plné na hulváta. Kam já už brzdím. Mu se stalo. Kamion. No, jsou tady dvě auta přede mnou, dvě plný čáry. Ale to malé kre. Tě rovno. Já mám zatím 420 motor, no. Já nemám o nič lepší, mám 500 iba. 5 kilo. Bože. Pridaj. Tady všichni pojedou 70. Čau Kohy, máš Kohyho na streame. Ahoj Kohy. A zase jsem trefil tu díru kolem. Jak se máme, mistře, Kohyte? Máš rád dírky, no? Hlavně dost. Jak mrtvě, co pak je?
jsi nějaký vyčerpaný. Mrtvý jak zombi. Je ti špatně? Jsi nacípanej či co? Nebo toho máš hodně? Jak zombík. Jo, unavenej. Makáči jsem. Mně prší. A jde to jinak? Všechno v pořádku? No tak to je dobře, to ti chválím, to je důležitý, že jsi našel brigádu, tyvo. No super. To je jasný, to je důležitý. Potom bude na hry, na chlastání a na všechno možný, vi? Prosím tebe, to vůbec u koho jeho neřeš, to je jako... Kohy by to navrhl sám, že bude na chlas. Na holky, do hospody a nalez. Bez peněz se říká, že on je potřebný. Chodte rovno. Já. Port Alegre Canoas. Jo, Canoas. Odbočte doprava. Jo, je pěkná ta Brazílie. Musím říct, že to je něco tak hezkýho. Jasně. Sekurťák na nádraží, jo? No do piči. Vlákom nechoďte. O víkendech to máš. No, paráda, ty, to bych byl mrtvý, no to jsem zvědavý, jak budeš zvládat školu po tom víkendu. To půjdeš do školy a budeš spát akorát. To zavřou dřív. No nádraží nezavřou. Tam to je vlastně non-stop, jak keby. No, sorry. Nic, asi nic necítil. Ne. Jo, školy, že zavřou, jo, takže jo, takhle, a jo, takhle, no to je, no, to je, bacha, pivo, čekaj na zákruty, jo. To mi nevadí. Ne, není non-stop, no, to jasně, to je těch 5 hodin, tam mají zavřeno, ne? Ty vole, to je zase zákrutka, pozor. Od 11 do 4 se ho. Jo. Se zavírá. Je otevřeno. Ne, je zavřeno, ne? Od 11 večer do 4 do rána je zavřeno. Je těch 5 hodin tvých. Máš pánek. Já jsem to pochopil. To je přesně těch 5 hodin na spánek. To ještě než se dostaneš domů, takže máš taky 4 hodinky do spánku. Musíš zase na zpátek, no. Wow, co to je? Za hospodářskou budovu, to je veliký, co? To je moderní, veliký. Joj boha. Dáš ještě, jo, tam je postel, jasný, takže, aspoň tak. Bych usínal, i při těch 19 hodinách, to už bylo stejně rozespali, 5 hodin spánku je málo. Takuari. Kari. Na
Na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Použite výjazd. Jo. Držte sa vpravo. Jsou zase vytáčky. Jedna řeka. Zbytá. Ďakujem za follow, Richard. Ahoj, čau Kubo. Ten ty, jak v rade tam stáli, to si videl napravo? Držte sa vpravo a potom odbočte doprava. Jak debilkovia. Odbočte doprava. Prkínka do toho. Veď cúvať sa mi nechce. Ja to odhodím. Ja to tiež odhodím. A sme hotoví. Tak. Tam to odhodím, nech si to berú. Nejdi. Čau Kubík, jak sa máš? Tak, ja sa kúknu na mapu. Tady v tom městě vlastně nic není, no. Takže vlastně jsou tady dvě firmy, jestli jsem pochopil. Může být. Ještě zvládneš jednu teda? Ale takú kratšiu, hej. Nevadí, v pohodičke. Kratšiu. No kolko? Já nemůžu najít to město. Je to háže. Porto Alegre místo toho mýho. Canoas. Jo, tady je Canoas. 1729. To je veľa pre mňa dneska, prepáč. 1358. A niečo kratšie ešte? 1097. O, to je lepšie. A tam už sme byli. A to je jedno. A to je jedno. To bude zajímavá cesta. Jo, takže ešte to bude, jo? Jo. Čo si porábal, Kubo, dneska? Tak jsem dal 1000 tady do jiného města, kde jsme nebyli. OK. Pozdravuj tě, Kubo. NX Jakub. Jo, pojď za mnou. Taky zdravím, zdravím, zdravím. Provoz tady. Jsi sa učil na zajtra? Čo si to také učil? Matiku, slovinu?
Je to príjmeme, pôjdem na vecko. Zase sa počúram, koksov som jak dedo nejaký. Testo, jak sedíš. Jo jo, Fordík, a veľmi dobrý je. Ano vás. Jo, Karolas. Zajímavá nalevo tam budova. Mhm. Tady má ještě starý ty. Ale má, víš, tady vypadá, že ještě má chvíle má starý objekty, jakoby. Slovenčina, dějepis a fyzika a v pohodě všetko? Turup tup tup. Múku. Všetko je pripravené, môžeme ísť. Na stejným míste, vedú? Mhm. Ne. Jo? Skvál. Šakre, to by som do toho najal. Idem na vecko. No, tak to som rád. Ja už školu nemusím nejako moc, ale... Asi odskočím taký. A dejepis ani není ťažký, keď sa naučíš. Pivo, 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 pivo. Som tu. Jo, Kolárek má skániu. Aha, to je rovná tisícovka. No, pekný je. Mhm. Tak nemáš, a ja som si myslel tým pekný. Ahoj, Jakube. Môžeme jeť, jo? Jo. Tyba, ešte autobus. Můžeš mi vysvětlit, proč jsem... Odbočte doprava. Ach,
To nevím, jak mám sedět. Směla to vykašlát. Držte se vľavo. O to už dám, to je 50 minut. Choďte rovno. Tu. Vrcíme kousek zpátky, koukám. Bude zúžení, jo? Já jsem dneska oddychoval, lebo dneska jsem nějako úplně, že strašně unavený, jako nevím z čeho. A trošku jsem se hrál ten business tour a... Asi tak všetko. Držte se vpravo. Nuda dneska úplně. Držte sa vpravo. To je zajímavý tady ty přejezdy. Oj, oj, bože můj, na nebesiach. Ty vole. Taky to? Pohodičke, Kubo, do... dobrou chuť. Jo. Ale já už mám toto objavené. Čau, Twixy. Kdybyste to jezdili víc... Já ne, no. No tak já mám... EAA mapu už, já nevím, nějakých 20% či 16% objavených. No jasně, no, tak jako já mám to víc těch profilů, takže já to jezdím fakt jenom, jak máme domluvený ty středy. Nemáš za čo, jak sa máš Twixy, dal by som si Twix. A máš ju stiahnutú? Je tady stopka. No vidíš. Prosím, musíš stiahnuť. A to, jak ju máš usporiadanú, to už by som ti potom povedal. Tak v kľude mohol ten kamion nejak prejsť. Jo, alebo ti pošlem ti rovno link zajtra na tú mapu a si ju stiahneš. Potom ti poviem, že ako to má ísť. Máš západ už? Tak já mám 6 hodin večer. Aha. Laje. Mám jednu hodinku. Lejado. Jsme tady rovno. Prostím stejně.
Mhm. Sorry. Už si to cítil? No, dokrát jsem to cítil. Tu ideme aj na červenú, lebo však ideme konvoj. To je ako na promodoch. Aha, vlevo je pekný mrakodrap. Máme nejakú červenou vlnu, co? Mhm, majú krámy zase. A tady stojím, jo, pivo. Au, jsem zase... Jo, v pohodě. Tak si stoj. Taká klasika. Prečo? Ale pekný je ako, aj výkonný. Už ideš, David? Keď nie jeď, nevadí. Nic to neřeš. To nevadí. Honím, honím ti niekde. Někde to, tě... No to někde prekotím. A já tě spíš auta přibrzdím. Ještě jsem stejně musel počkat, až se tady je zdužení. EAA hloubky. Do čistky. Neboli IKEA. Já tě vidím. Ako, tak to je dobré. O, tu se dobře zatočí. Nevím, ale už já je předjíždím, ty dva kamiony, co byly za tebou, já pomalu. Ale musím zase trošku korigovat rychlost. On ty zák. Jsou to nějak. Jsi stupaně jak svín. Mhm. Ešte bude, počkaj, tam zakrúta, ale klesanie už. Ja som sa zbavil a jeden ustal přede mnou. Ale je tady normálny silnice jedna, takže jedu za ním, idu, jo? Máš veľa bodíkov? Veľa? Ne, no vidíš. Vybujem do slnky, jedem, no mne sa nechce dneska nič, ja som úplne rozbitý. Prosím, David. Jo, lebo čemu sa smieš, čemu sa zasmal? No, Twixy mi tu slnky dáva, vieš.
to bude stúpanie iba? Tešíš, hej? To nevadí, já tě nemůžu dojet, protože je to přede mnou jen kamion, víš, to mě brzdí. Já jdem 50, takže pohoda. Tak on pojede 40, že jo? Aha. Jo, zase horský zatáčky, jo, dálniční. Jo. Já to ti nebudu přehánět. Ale zkusím ho trhnout. To mi hlava točí z toho. A já to jedu vlastně přitom. Já mám krásný deň. To máš blbé. Druhé, no to bude, hele. Teď ti bude přijíždět kolono aut. Já tě počkám někde, keď to a bude možné. Jdu. A já jedu furt, jako, prostě já jsem předjel ty kamion, že já se jedu svojí, no. Rychlost už. Nevím, či tu nezapadnem, ty vole, ale tu tě čakám. Ale ty vole, ale... No ja už som tu došiel, tuto na parkovisko nejaké. Ale ne, ja stade to asi nevidím. Ba, vidím. Takže ja mám tvoj, ja ti v blbě uvidím. Tak... Co si tu tady vymyslel zase. Môžeš ísť? Servus. To bolo na tesnotku. No, líbí sa mi jezdiť do tej sluníčky. Je to lepšie ako base mapa. Poznáváš tadyhle to, toho hřiště je formový míč a tady je taková ozdoba. A hadej, kde je tady ta ozdoba. U toho stadionu. Na promodoch, ale kde přesně nevím. No, ve Skotsku, nahoře. No. Tam jak jezdíme, vždycky nahoru. To fakt on pojde 40. Je to hezký, tady jsou i slunečnice. Zbrzdím, brzdím, jo. Červená. Soledády. Choďte rovno. Není. Choďte rovno. Dobre. Co pak? Ja som myslel, že pôjde rovno, ja som išiel na červenú, vieš. A ja, hej. Som sa ho zlakol trošku. A hej. Wow, Italien, celé, tady se prodá Itálie. Kupuj.
Jo. Teď se mu nechce do toho kopce. Ani mojmu. Ten západ je pěkný. Jo jo, nem, já noč. Hej, vidím, že máš noc. Se neumí domluvit. Pojď rovno. To jsem zvědavý, co myslí. Karazín, Cruz Alta. Tak jsme na hlavnej, ne? Jo. No ale ten auták teda ten autobus zastavil, viď? Zničil nic. No zaujímavé. Se na chvilku rozjedeme, než dohodíme ten autobus. No to bude kopec aj tak, takže... No, tak má čas. Mě to netěhá do kopta moc. Říkaj, že to potáhá než mě. No. Co to máš zase za převodovku? Šestkovou. No, to je ono, no. Si musíš dát dvanáctkovou. Nedám si dvanáctku, to je hovadina. To nestěžuj si, protože jsme tahal kopce. Já si nestěžujem, já iba konštatujem. To jsou dvě rozdílné věci. Viděl jsem, jak se jmenuje, Marcin. Martin, nebo jak se jmenuje? Peter Martin, ne? Peter Marcin. Viděl jsem na Facebooku tu show, jak tam byla Sonja, nebo jak se jmenuje? Nevím, nepozerám to. Stand-up. No to byla prdel, to jako, to když jsem slyšel. Chodě rovno. Myslím, že se jmenuje Sonja, je to Slovenka nějaká. A má nějaký takový jakoby talk show, jakoby stand-upy, jakoby jo. No. Ale tyhle to byly 3 minuty, co jsem se řezal od začátku do konce. Oni tě stand-upy jsou dobré. A ona je fakt výborná. Musím říct, že jako připadají fakt jako ty Slováci, než my. Protože tam právě říkala, že slova, který nemá problém tyhle, tak neexistuje. Ale... No to je pravda. A prej. Jako tomu odpovíš dobré, nie, to nemůžeš, máš za dobré, choď do Rakuska. Ale vyhľadaj si na YouTube, tam, keď si pozrieš jeden stand-up, tak sa budeš šúlať od smiechu tiež. Aj, je to tam vidno, kúkam, že či to je vidno na streame. To je, kúkam, že to do očí, neboj. Pozdo... Cože, pozdo... Iguaču. Jedeme 90. Teď. Jak by to zasvítilo do toho?
přes tu desku, jak si přejel ten kopec, víš, jak si přejel přes palubu. To je bude nějaká policejní zóna, tebe to bude taky značit. Myslíš? Aha, no. To je takový ten kontrol, ne? Co oni mají. Lepší brzdí, že to jsou optalné, co v nich vyrazit. Brzdí přede mnou. Připomalu. Musí budou retardoše. A jo, první je tady Big Cibuk. Ups. Zarandy. Srandy? Zosrandy, to bylo zosrandy, no. Sarandy, sarandy, nebo sarančí. Máte tady jedno sarandyčí. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte doprava. Velký město, viď? Také, také akurát. To se vyští ven. A, Richarde, ahoj. No, v pohodě, práce. Počasí je takový, jako ospalý. Zítra jdeme do práce, takže se pěkně projedeme. Jsme se řekli, že se projedeme. A půjdeme spát. Byť? Asi tak nějak. Jinak jo, dobrý, s tebou výdek. Ty jsi užil středu? Pri CS-ku. Jo, s Richardem? Jo. Kolik jsi zastřílel? Bo vystřílel to? No dneska jsem já s ním nehrál, já jsem s ním včera hrál. Jo, ale ty víš, že byl na tom, na CS-ku. Tak mi písal. Do chatu. Statistika. Podej statistiku. Jo, má pravdu. No jo. Ale to je zvláštní, protože ve Vídně je pravda, se říká. Ono už aj v pive je pravda. Po novom. Brzdím.
vysoko, bych řekl, v horách. Tam ta zákruta. Nevidím, já jedu bez navigace. Tak se těš. Jo, tady blíkají policajti. Za touto zákrutou to začne. No, to je jasný, že tady, ta iniciativa byla triko desera. Že tady bude zákrut tři prdelky. No ty máš dálku vypuštění? Ne, teraz. No hlavně je to dobrý se šup dolů, koukám. Že nesou vlastně před náma auto, jinak bychom se vybourali, viď? Ani ne, já mám navigaci. No to... ne, tady jde o rychlost, že jo? My jsme to pustili. 70, to dáš pěkně. No já jsem, jo, vyměnil jsem vypínač na starý hardware, tady. Jeden jsem. No, na počítači? Ne, na světlo. Protože nefungovalo, vylámal se už. Potom jsem si asi vruxoval, bych to typnul, jo. A potom jsem si šel udělat jídlo a koukal jsem na pohádky a u pohádek jsem usnul. Takže jsem měl vlastní pohádku. Potom jsme se sešli s pivem traků, protože jsme si odjezdili něco mimo stream. No a teď jsem koukal ještě nějaký filmy a koukal jsem na hokej. Takže vím, že po dvou třetinách tady hráli v Kladně 2-2, nevím, kolik jsou teďko, no, to si dokoupnu potom. No a mezi tím nám začal tady ten stream. Takže dáme, dojíždíme těch 584, jo. Na kruhovém objazdě použijte třetí výjazd. Čekej, já chci jet taky tam, jak jsou ty křížky. Tak choď. To asi ne. Ale on to dal i přes pole. Ty vole, taky je retard. Použijte výjazd. Ještě bude jeden. A proč? Mi tady zužuje trasu. Víc se tam nevejdem vedle sebe. Co to tady je? Divizia de Estados Uruguayos. Tak, co zase, hele, další zatáčky pivo. To v pohodě. Do kopce. No to je v pohodě, to pomaličky pojde. Horská služba je blízko. Je to 26. 27. Ty pičo, však to neťahá. Km. 38.
Konec, zákrut. A 1,80. Asi se to všechno na chvilku rozjede. Mě bolí noha do toho. Já jsem to šel na tempomatě. Tak je, jedu za tělo. Mix píšovatku a retarder, jo, to je dobrý. Hej, alebo majú kruháč a semafor. Aj to som už zažil. Ja som čakal na teba. Ale teraz mi to už neťahá, máš pravdu. To je bull. To je bull. Musím to povolit, přibrzdit, povolit. Počkaj, tu to zase začne. Ale však ja idem, ale to neťahá. Ma... Jsi ze 6 12, ten jízdy a máš to. Ticho. Ale jak to, že chče, celou dobu nechcelo. No. První začne chcát. Mně pršalo, keď jsme išli tam. Mně vůbec. No, tak teraz si na radě. Asi jo. A mně prší, ty vole. Já mám hodinu 4, jak se trám. Ja mám 3 čtvrte na 9. Choďte rovno. Ty pičo. Ty pičo tu. Počkej. To máme takhle jako vytačit, jo? Hej. Ty vole, to jsou ty jejich... Vieš, ako mi nešiel mik včera, viem, no. A čo s ním bolo? Jo. A už je, a zase zákrutá, jo, se tam. Ej, 3. To se kurva tady píše, kurva centra. Tady máte tam hvězdičku na tom, jo. Kurva, jak mám miklo. Abys to ještě neškytal. No píči, ale 2 hodiny ticho. My jsme mysleli, že jsi usnul. Nás se pisoval naše hříchy, jo. Teď jediníček už jsem vytáhl. Jo.
Francisco povídat s Dimorem, jo, o tom. Pít, pít. Tak jo. No, a řekli, že Libor je vůl na konec. Ale pivo má to výhodu. Jak, to jaku? Nezaspíš. Jaj, hej. Máš jak s ženským a proto musíš udržovat nejistotě. Zas to nevydalo. Oko bdí, jako není píče. Akorát co se tady musel vyhrabat z toho, z té hromady dřeva. Co se nařezalo. Tak jsem si nevšiml, že na sluchatkách mám tlačítko na zapnout a vypnout mikrofon, tak jsem si to nevšiml, že to je vypnuté a je. Katastrofa. A tak hlavně je, že si to všiml už potom. A že už ti to ide. Môžeme potom to dať jednu hru CSK, ak chceš. Ale mimo stream. Dolů, jo, napíšem ti ještě kamarátovi, napíšem jednému. Ty pičo, brzdím. Pravděň, tady píšou film da sera. A kecali, viď, tady jsou na další... Dohodnutý. Proč mají krakouskou značku? Nevím. Ty máš normálně rakouskou značku na tom? Rakousku? Jo, je tam rakouská značka na návěsu. Ostra, jako má v leasingu, ne? Jo. já nevím, co volizuje, no. Zase myslíš na to lepší, furt, jo. Ale má tam Ačko, Včko, to je věn, 979 AC. A hned po ránu, jo, že? A já tam mám... Zavadzaš, nevidím. A ty do mě nabural, aby viděl. MGA 9G70, já mám brazilskou značku. Už se tě nedotýkám, no, sorry. To jsou mi se ubrazilský. No jestli nemáš tanga, vole, ty tanečnice, vole, proto máš značku, vole. Nevím, ten, co je M. Jak ten Borat, vole. To ještě stojíme, jo? Jo, ale nevím dokedy. Sobre, Eurio, ideme. Čapiko. Jo, tady je... Už mi ukazuje, môžem ísť. Go, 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 no, ja no, te no, no. Pohode, David. My ťa chápeme. Ešte začne pičkovať mezi predušovanou čárou a jasné. Lipcem, lipstam. On je přes toho chcá. A můžeme zase dopředit. Za chvilku začně. Tak, čo robí tento? To je čistý chuj.
Já jenom jestli žiješ. Tak pojď, lebo mě to brzdí tento. Teď už ho řežu. Teda. 40 ho řežu. Ty píče, aby si ho náhodou nepreletěl. No, právě. Tornado spraví za sebou. Prečo tu brzdia, mne je z nich zlé? Tak určite si nezhradil za mňa. No, čak ja som bol. Ja som bol a teď nič. Iba tak to sa stúpanie. A už sme na vrcholi. Vrcholu. A pojedeme dolů, tralalalalalo. Užení silnice. A jdeme doprava. Kukni tu krávy. V raji. Já nevím, jestli jedu doprava. Nic neříká navigace. Už se keby ti povedala, držte se vlavo a odbočka bude doprava. Jak to mě urobila dneska. Odbočte doprava. Entrada je něco. Jo, salam de este. São Miguel do Este. Deset tisíc překonáno, tady se skáhnu. 21. To je tady červená, že... Ty vole, retardo, štau. Stihl to? Jo, stihnul. Podle světel se za mnou zahoupali. Východňáry prostě tady. Na to si dával blinker? Má zařazení, tak... Však jsme stále... Tak jsme stále v tom istom pruhu. No a co? Jsem si dával jako pro litra blinker, ne? Nebyl jako na lodi nebo co? Že ti dával signál, bo. Osvětlit ten té, příště do něj zase vědu, aby si do něj dělal taky. Jirky, zase.
Já vysvětelnou komunikaci, David ti říkal jeď. sem jeď. Ne tam. Lepší, když vyjedeš ze servisu a vrazí do tebe osoba. No, no. Můžeš tam jet znovu. Tam bude odbočka. Vyjedeš na zimních a on do tebe vrazí na let. Jinak, no je divný nějaký, lebo ťahá to cez pumpu, čiže rovno v kľude môžeš ísť. Ja zatím nevidím nic, to je karakuja. Normálne chod rovno na kruhači. První výjezd. Na kruhovom objazde... To zbytočne pôjdeš cez pumpu. Ja viem, to je za kruhač. Použite výjazd. No dobré, tak tady to trasu. Pojedeme doprava, napojíme se zleva, no. To Španělsko, to je dobré bludiště. Jakej? Na kruhovém objazdě použijte druhý výjazd. Cože je bludiště? To je Španělsko, než vyjedeš od někad. Jo. To je dobrý masakr. Sorry, některý města, ty jsou zamotaný dobře jak svině. Jo, a to se aj motáš, to se nevíš, na co se máš první dívat. Jo. Já mám ráno. Ale teď jsem měl dobrý ten podjezd, vole. Do protisměru, celý se otáčel, to bylo dobrý. Jo. To se vylevo. To jo, to je. To jsem tam ještě zahučel 50 a říkám, to dám. Ale a v Sevě se mi stalo, že jsem si dvakrát spletl odbočku. Jo, a musel jsem to celý znova vlastně objíždět to město. Jo. Ne, dobře dostala ta Sevilla. Tady je přestav, ne? Ale tak jako netrefíš. Jste mě nakazili s nezývání. Já nezývám teda. Jako ani. Ne, na začátku. Já jsem v tom nevinně. No, takže to máš od piva. Ne, bační doba, víš, až teď. Další neděle, že jste to nebyli, jo. Blinker. Libor, vole, v chemičce, jo. Jo, Libor, vole. Libor za to může, ano. Libor říkal, jo. Jasné. Honza říkal. Vím ti si... Dobra, nič. Kam jdem? Co to je za kruhač? Choďte rovno a potom odbočte doprava. To je jako ceně volnou, jak svým. Odbočte doprava. Tak pěkně udělaná ta Sevilla, se mě Už to poděkuji Liborovi. Já napíše mu, ty hovado, pospalu. Myslím, jistý, že s tebou budeme bakat, nebo co? Na tý noční. Haj, zlo, jak dneska řekl, že chci vyhrát zlatý volant. Ty jo, zase vypotil teda. Jo, 40 000, vole. On za má 5 dní dovolenou, tak bude mít zlatý volant, vole. Říká, víš, do prdele, vole. No jo. Jiný, vole, jede, no. Takže říkal, jo, ty chceš vyhrát zlatý volant? Jo, David ti dá stravenku za to, vole. Ty jsi protec, vole. Však on je úředník, on má stravenky, vole. Úředníci mají. Trouba, vole, chemická, vole. To jo, vypalovačka jedna držková. To jo. V životě mě napadlo, že jedeš do protisměru na odbočku v té Sevilla, jo. To je mazec. To je dobré budiště, jo. A na tom Slovensku to jde dřív, koukám to chrápání, viď? Východu. Musí jít dřív spát, viď?
Ty vole, to neťahá. No a teď se koukni na tu dlouhou zatáčku do kopce. To bude asi tou převodovkou, co tam máš. Tak ho doběhám Davida, tak jsem na tom lepšie. Jo, ale to tlačíš ještě ze zadu ten kamion, ne? Jo, na šestku mě předháníš, jo. Mě je motor z hory, kým vidím hore. No, aby nevyskočil a nesfackoval tě. No. No, aby to nekončí, ještě doprava bude zakrutá. Já vím. Já to vůbec neřeším. To je dlouho. A už je tu 49, kolik to mě to tahá? No, jdem 58 iba. Autobus ještě tady, ty vole. Já se radši zařadím rychle do levýho pruhu, když mě ten autobus začne cipnání. Už mám 51, už to začíná rychle. Najednou to auto zrychlí, ne, ty vole. To jelo tak 50kou, jo. Už jsem ho předjížděl a najednou zrychlí a dojelo ten kamion, abych ho zase předjel, že jo. Pozdravíme kamion. Fimda, Sera, Tricha. Či co? Ty vole, zbíjení vozu. Jo, a ten policajt se tady vzdává, nebo co tady jako řeší? Alebo... Jo, další atencio trechu. Jsi? Jeď, prosím mě, nestarý se hned za tebou. No nic jsi hned za mě, však jdem 60. Aha, si. To jsem mohl to vzít proti směru. A jinak je už to z kopce normální. No. Ať 90 plus. Mostík, šup, plá před mostíkem, a co to je, Rio Iguaçu. Hele, s lodičkou zrovna to tady je, jede lodická tady. Ani jsem si ho nevšiml. Jo jo, ale jako ona byla vidět jenom zvenku, když jsem udělal pohled, no. Víš, že jsem si hodil venkový pohled na chvíli. Zrušení. Mostík. Ty pičo. Co? Co tady? To pak ti proved, chudáku. A ma vyblokoval. Pěkně,
Rulvolovo. Lava, prava, lava, kurve. To jsou segry. Jo, když to vemeš, to se jako nejezdíš nahoru dolů, když jako to jenom vidíš tady blbá simulace, nahoru dolů jezdíš. Pivo. Tak jdem. Ale nejdeš 90. Však se to rozbíhá. Já jsem rozběhnutý, tak ať nemusím zastavovat. Už a ty jsi ještě kde dá daleko. A teď vidím tě před sebou. Držte se vlevo. Teď ne. Choďte rovno. Bude točená. Pozdě Iguaka, jasný. Dobro. Už se blížím odbočka na naše cílové atenci a do kurve. Už se tady hodně upozorňujou, viď? Mhm. Máš volno jak teda to? Pondělí jdu až. Jo, takhle, takže máš se zítra po zítři.
Atelandia. Dochází ti palivo. A tu je Medianeira, nedělej. Teď jsem hodil trasu v tom Španělsku. Všem je zbývá nějakých 100 kiláků. A nějakým záhadným způsobem se nejel ani přes jednu mítnou bránu. Jo. To nevím teda, jak jsem dokázal. Fakt jo. Máš štěstí. No však počkej, jo. To řeknu a hned tady bude nějaká. No, to tak bývá. Ty vole. Mýto bude mýto. Nemá ho. To je prvostranný. Malo by byť. Autem, jo? Trochu. Ty se hádaj s autem, Mondříku, ty ho se hádá s autem. Ne, to jsou tady ty připojovací pruhy na dálnicu, ale tady jak vidíš, jak jede, tak to si říkáš, on ještě zabrzdí, ne? Postaru vždycky stály. No jasně. Jak to teď udělali, tak prostě nikdo ti nedává přednost už z těch připojovacích pruhů. Takže má zprava přednost. No, to jo. Ty jsi na hlavní, že jo? No, když najítíš na dálnici, tak teda to by vypadalo tady, jo. Když je na kraji toho nájezdního pruhu, už má právo tam najet, no. To těžko, jo. Ty musíš dávat přednost, jo. Já se taky myslím, když najítíš na dálnici. A nebo jsou drzí ty auta? Ne, to oni mají nějakou chybu v tom. Tady je za obrázek kamionu. Nevím, ale nalavo ta veža, pozri. Jo, ta televizní. To je dobrá anténa, viď? MSI, EVG, no. Napravo byly, promiň, Honziku, napravo byly reklamy na grafické karty, všiml jsi? Ne. Ne? A jsme v cílovém městě, v Ozdujgaču. Chtěl jsi Pikachu. Ale je to Iguachu, ale...
to máme doleva? Tuším, hej, hej. Držte sa vľavo a hello. Potom odbočte doľava. Ahoj. Rúd. Ten pani dobrý. Loto, kam jedete? Sme v cíli. Foz do Iguaču. Ešte niekam jedete, nebo už to? Ne, palíme. Dám si jedno CS-ko na dobrú noc, nech sa mi lepšie spí a... Odbočte doľava. A je. Koukám, jediný pivo tady má pořádný tahač, vole. David má multiplu. Já pivo, tak 50 000 s tím najet a fakt to rychle vrať? No, to je pohoda. To je prej na mě. To moc sype. Tak, má posvěta. Kolik je hodin? Čtvrt na 10. Cí píču, já to jebem. Co? Už?